Jdeme najít sklep, jestli tam je někde. Už jsme pod hradem. Tady už jsou střílny. Tak jdeš? No. Co? No ale tam ještě není podlaha. Ne? Ne. A vlastně Podrží se normálně. To je dobrý. Tak, je tu někdo? Je tu někdo? Tak, Urbex. Jsem tady. Tak já tam budu asi taky. Polez ty, kryso. Tam jsme byli nahoře předtím. Pojď! Pojď, Pumlino! Co tam je? Pojď za náma! Co s tím foťákem? Podej mi ho! Tohle, jak to asi udělat všechno. Ještě já mám kabelku. Bacha na drdol. Ty fuky. Ty fuky. Hej. Toto je hustý. Nekecej. Tady je ten medvěd.